Na světě jezdí více než miliarda aut. Téměř každé z nich potřebuje vzduchový, olejový, palivový a kabinový filtr. To znamená minimálně 3 miliardy filtrů, které je nutné pravidelně měnit, aby byl zajištěn bezproblémový provoz aut. A když už jsme u výměny filtrů, proč tolik mechaniku na otázku, jakou značku filtru si vybere, odpovídá Filtron? Zde je 10 hlavních důvodů. Za prvé, jako Filtron jsme součástí skupiny Mann & Hummel, která je největším výrobcem a inovátorem v oboru filtrace na světě. Za druhé, Filtron je značka, kterou si vybírají statisíce mechaniků po celém světě. Každý rok mechanici dostanou přes 36 milionů filtrů, které jsou oceňovány za jejich spolehlivost. Stojí za námi více než 40 let zkušeností, preciznost, moderní výrobní technologie a přísná kontrola kvality. Za třetí, Filtron je dostupný v širokém měřítku. Díky neustále se rozšířující nabídce nabízíme více jak 2200 typů filtrů, kterými je vybaveno 97% osobních aut používaných v Evropě. Za čtvrté, sázíme na kvalitu. Naše filtry jsou vyráběny v souladu s certifikovanými systémy řízení kvality a na moderních výrobních linkách. Spolehlivost našich filtrů je ovlivněna kompetencemi dodavatele originálního vybavení, jaké má skupina Mann & Hummel, a vysokými standardy laboratorní kontroly filtrů. Vždy přebíráme odpovědnost za spolehlivost našich výrobků. Za páté, Filtron je známý a má to prostě v sobě. Je to jedna z nejvíce reklamou podporovaných značek filtrů. Každý rok naše reklamní kampaně dosahují až 120 milionů zobrazení na internetu. Každý kabinový filtr Filtron má navíc standardně speciální antibakteriální a antialergenní vrstvu Protect Plus. Naši zákazníci tuto skutečnost oceňují, protože u ostatních výrobců si musí za tuto ochranu připlatit. Za šesté, již léta děláme vše proto, aby práce mechaniků se značkou Filtron byla pohodlnější, rychlejší a jednodušší. Usnadňujeme proces výběru filtru díky mobilní aplikaci nebo internetovému katalogu. A pro fanoušky klasiky stále vydáváme tištěnou verzi. Za sedmé, vybrat ten správný filtr z vašeho skladu zabere chvilku. A to díky našemu charakteristickému balení, velkému čitelnému označení a jednoduchému systému číslování. Díky tomu jde práce efektivněji a čas jsou přece peníze. Za osmé, usnadňujeme a zkracujeme dobu montáže. Každé balení kabinového vzduchového filtru obsahuje přehledný návod k montáži. K vybraným produktům máme navíc videonávody. Za deváté, rádi sdílíme znalosti. Jako Filtron pomáháme získat užitečné dovednosti prostřednictvím školení, jak v sídle společnosti, u našich distributorů, tak i online. A jaký je ten desátý důvod? Za desáté, vážíme si vaší věrnosti. Již více než 2 desetiletí vyvíjíme program Filtron Benefit na vybraných trzích. Stačí se přihlásit do programu, zakoupit produkty Filtron a body se počítají sami. Můžete si je vyměnit za atraktivní ceny a těch jsme rozdali už 10 000. Oh, padlo zde mnoho čísel týkajících se filtru Filtron. Ale nejdůležitější je to, co se nedá vyčíslit. Důvěra. Důvěra budována v průběhu let stovkami tisíc mechaniků z celé Evropy. Každým rokem se značkou Filtron spolupracuje více a více lidí. Budeme hrdí, když se k ním přidáte i vy.